přesali je zavitým hřebenem, na tváři jim rozetřeli pěnu a dělali jako, že je holí. Ale muži si to dali líbit, vlastně byli potěšeni, ludsky pohostili a podarovali je třeba i štamparličkou. Ale na děti ludsky byly strašidelné, volali na ně brr, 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 modlete se, nebo vám rozpářu břicho. A děti, my zatančím, zaspíváme písničku o svaté Lucii. Pojďte. Posledně jsem